V domově pro seniory v Kravařích proběhlo důležité očkování. Dnes jsme v domově konečně všechny naočkovali proti covidu, jak zaměstnance, tak klienty. Jsem velice rád, že se to uskutečnilo. Ani tento domov svaté Hedviky nebyl koronaviru ušetřen. Ta nákaza počátkem října prošla přes celý náš domov a já pevně věřím, že po této vakcinaci, po tomto očkování se nám imunita zvedne a že se nám to snad vyhne už. Akce probíhala pod taktovkou dvojice lékařů. Vakcinace se týkala jak zaměstnanců, tak i uživatelů. Očkovali jsme personál i klienty, celkově bylo naočkováno více jak 50 lidí. Samotné očkování provádí dva lékaři, naše paní doktorka, která se stará o klienty, a pan doktor, který je naším závodním lékařem. Očkovalo se v k tomu určené místnosti a také v jednotlivých pokojích seniorů. Po každé aplikaci absolvovali všichni jistou dobu v klidovém režimu. Po samotném očkování je nezbytné zachovat 30 minut klidu, to značí očkování lidé zůstanou v čekárně a 30 minut si tam posedí. Bych chtěl určitě všem poděkovat jednak klientům, jednak zaměstnancům za tu disciplínu, že se přihlásili na to očkování, protože očkování je dobrovolné, a samozřejmě lékařům za velkou vstřícnost, že vakcínu realizují. Z Kravař, Radana Doležilová.